Ale všichni se podíváme na Zajetí démonů. Jeden z nejděsivějších hororů poslední dekády. Tento film je založen na skutečných událostech a přinesl nám nejen skvělou dávku strachu, ale i také odstartoval hororový vesmír okolo Eda a Lorraine Warrenových. Takže jestli se bojíte duchu, možná byste si měli rozsvítit světla. Jdeme na to. Zajetí démonů se odehrává v roce 1971, kdy se rodina Warrenových, Roger, Carolyn a jejich 5 dcer, odstěhuje do starého domu Hallsfield Road, Island. Dům je na tichým článku a už první noc je zvláštní. Jejich pes Sadie odmítá vstoupit do domu a ráno ho najdou mrtvého. Hodiny se vždy zastavují ve 3:07 ráno. Dcery slyší podivné zvuky, vidí tajemné postavy a Carolyn objevuje podivné modřiny na svém těle. Situace se sestupňuje, když si nejmladší dcera April začne povídat s imaginárním kamarádem Rorym. Vidí z hudební skřínce. Christine se probouzí a tvrdí, že jí někdo tahal za nohu. Ale nikdo tam není. Cindy náměsíčně naráží hlavou do skříně, kde objeví tajnou místnost a na skříni bude nechutná postava. Nejstrašidelnější moment, když Andrea otevře skříň a něco na ní zaútočí. Carolyn se mezitím cítí stále hůř a začíná být posedlá něčím temným. Situace se vymkne kontrole, když Carolyn v domě uvězněná v temné místnosti a slyší hrůzostrašné hlasy. Rodina už nemůže dál a vyhledává pomoc Eda a Lorraine Warrenových, slavných vyšetřovatelů paranormálních jevů. Lorraine, která je médium hned při první návštěvě, vidí temnou přítomnost kolem Carolyn a její rodině a cítí, že dům je prokletý. Zjišťují, že dům patřil Batšíbě Sherman, čarodějnici, která obětovala své dítě satanovi a poté se obvěsila na stromě za domem. Před smrtí proklala každého, kdo by se odvážil v domě bydlet, a její duch nutí matky zabít své dítě. Warrenovi začínají dokumentovat důkazy, aby získali povolení od církve k exorcismu, ale situace se mezitím dramaticky zhoršuje. Během další noci Carolyn ztratí a Warrenovi ji najdou ve sklepě. Je už téměř plně posedlá Batšíbou. Ed se rozhodne provést nouzový exorcismus, protože církev nestihla vydat povolení. Scéna ve sklepě je nejnapínavější část filmu. Carolyn křičí, její tělo se vznáší, nábytek se sám pohybuje a Batšíba se snaží přinutit ji zabít svou dceru. Lorraine na poslední chvíli zasáhne a připomene Carolyn vzpomínky z pláže na její rodinu. To ji probudí z tranzu a zbaví Batšíby nadvlády. Nakonec je duch vyhnán a rodina je zachráněna. Rodina Warrenových se odstěhuje a dům je opět prázdný, ale kdo ví, jestli je prokletí opravdu pryč. Warrenovi se vrací domů a Ed přidává předmět do svého
muzea prokletých věcí, jako třeba Annabelle. Na konci filmu Lorraine dostává nový případ, Enfieldský poltergeist, který se stal základem pro Vzajetí démonů 2. Vzajetí démonů je založeno na skutečném případu Warrenových. I když ve filmu byly některé prvky upraveny pro dramatičnost. Dům rodiny Perronových skutečně existuje. A lidé ho navštívili, tvrdí, že tam stále dochází k paranormálním jevům. Bathsheba Sherman byla reálná osoba, ale historici nesouhlasí, zda byla skutečně čarodějnice. Dům je dnes populární turistická atrakce a několik youtuberů tam natáčelo paranormální průzkumy. A to byl celý příběh Vzajetí démonů. Co si o tom myslíte? Která scéna přišla nejděsivější? A věříte, že tento příběh je skutečný? Napište mi do komentářů. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like a klidně i odběr. A uvidíme se u dalšího hororového rozboru. Čau.